Dobře, Baďo. Dobře, ono! Výborně, Martine! Výborně, Lukáši, to je ono! Ty vole! Veselý! Pomalu, pomalu, Peťo. Ares. Je ono, výborně, Ženo. Pozbo. Výborně, bojí se, sám. Tohle, tohle to zapadl. Tohle, hoši, to tam to přiděláte. Hada, výborně, Honzo, výborně. Martin, Martin! Krásný bal, pojďte mu tam! Pojď, pojď, Peťo, pojď, pojď! Tělo, tělo, výborně, to je ono! Výborně! Dobrá, hoši, dobrá! Dobře, ale! A pojď, Hazo! Výborně, Pepo, výborně! Peťo! Kuky, sám, sám! Nara! Hej, ono! Vyměň mu to! To je ono! Dobře, to je pojď, Marťo, pojď! Tělo, tělo! Veselo, veselo, veselo! Veselo! Dobře, výborně! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte! Nebo no! Hej, pojďte! Zabrý centra! Pojď! Dobře! Výborně, Martine! To radši, vole, ty kecale, vole. Zada, zada! Si si narazil! Sam, sam! Hej, Pepo! Vole, ty jsem narazil, jak jsem šel, vole. Dobře, super! Dobře, Luky, pojď, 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 pojď! Pojď, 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 sám! Pojď, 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 pojď,
doraz ho, doraz ho! Ať nemá čas. Pojď tam! Výborně, pa... Chyteš, Jirko, chyteš! Pojď, Martě, pojď, pojď! Vraž ho, ve spavu! Sám! Sám se, sám! Dobře, Mirá! Pojďme! Pojďme, pojďme! Je 16 a jsme tady, živosím, ne? Pojď se! Pojď mu tam, Tome!
ty vole, to neprospal. On to neprospal, dobře, ale no. Udělal to dobře, no. Jo, to jako já, o toho jsem úplně, no, aby něco zkusil, že jo, prostě to, jsou tam dva na čtyři. Pane, pane, zavu bránu, ty musíš. Pojde, rychle se ty vole, vyhrávajte super. Pojď tam! Pojď tam! Pojďte mu tam! Je škoda, ale prdelete, prosím, když ten návyk do prdě to kedy. Ale to jsme byli dál. Sám, sám! Hej, hej! Pojď, Fando, pojď, pojď! Výborně! Teď tak jde! Zahra ti jdou, zahra! Pozemí, Peťo, pozemí! Pojď s tebou! Pojď, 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 pojď! Dobře! Jde se, Peťo! Jde bych, Peťo, bacha na to! Máš pepu! Mateš! Hej! Peťo, hraj! On to hraje, Peťo, Martin! Pojď to, ještě nevadí, nevadí, nevadí. Tělo! Nevadí. Tady nemáte co dělat za něm. Zadá, Fino, zadá. Pojď. Dobře, výborně. Dobře, ale dobře, to je ono, on to jde. Zadá, Jazo. Já jsem, sám. Pojď sám, Jazo, pojď tady. Tady. Mluvte. Vyši. Zahraj, Rádo! Ondra! Pojď, Rádo, do strany! Zahraj! Vy! Pojď, Marťo, Marťo! Zůstaň, Rádo! Zadní! Zadní! Teď lepší, viděl jsi, tam zůstal hráč úplně volnej. Dobře, dobrý, dobrý. Čarou! Čarou! To si neuvědomí, že má černý trenírky, vole. Martin! Pau! Co mě, Fando? Adi! Ještě!
Vai, vai, vai!
Mluvte na sebe! Krásný balón. Dobře, jsem sám! Zada už! Zada, zada! Ven, ven, ven! Výborně, Dářo! Zada, Ondro! Jde se zada! Sám, Ondro, sám! Sám, Pepo, sám, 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 sám! Pojďte ven! Zada! Zada, Pepo! Nemá komu! Sám! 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 Zada! Jak si to tam diriguješ, kurva? No, Žuky, pojď, pojď! Teď ty to lejna, lejna! Po lejně to dávej. Jdem do výstoku! Pipo! Hej, hej! A už to je zda, už to je! Hej, Vando! Hej! Martin! Martin! Panda! Martin! Já! Pido, pido, lepší po zemi, Peťo! Shit!